Takže zdar lidi, já vás vítám u... Nevím, kolika ty to je part, jsem se měl sakra podívat, asi pátý part. Doufám, že nekecám. U hry Dead Space. Ale to nevadí, ještě stopky. Dobrý. Tak teď už je všechno připraveno a můžeme jít. Tady jsme skončili, tady to minule bouchlo. Takže se jdeme podívat dál. Jinak. Jsou tady zase změny. U Dead Spaceu. Menší. Ne, já jsem se netrefil. Nahrávám, už nenahrávám přes Praps a tohle je první video, kde zkouším Bandicam. Nahrávat přes Bandicam. Takže doufám, že to nahrává zvuk a všechno. A já jsem to zase nějak neposral. Tak se ještě srovnám mikrák, dobrý. Tak, a jdem výtahem. Nemám rád výtahy, no. Ani ve skutečnosti nemám rád. Uj, teď to se vypadá jak, vole, tady byly zase nějaký jatka asi. Jsou kryokomory, ne? Tady to. Všechno, no ty vole, těch tady je. Co je? What the fuck? A co jsi to z něj udělal, vole? A teď tím proskočí, vole. What the fuck, ten teda lítá, jak si... To byl ten kapitán, jo. Já jsem si to myslel. A co jako bylo tohle? Já dobiju si. Vraťte se na pohotovost. Já chci sem, ještě tady je nějaký. Jo, energetický úzel, bomba. Lékárnu to už nevezmu, ale jo, já se doplním HPčka. To musí. Peníze. Já myslím, že těch peněz mám teda docela hodně. Tady ještě plazmová energie. Ještě by se mohl doplnit, no. Byť vůbec nevím, z jaký strany se to otevře nahoře. Ten zase zpátky na pohotovosti. Jo, tady jsme byli, ne? Jo, byli, kde mám jít tudy, že jo? Aha, tak jdeme. No, stůj! Hebni. Tak. No, se si říká, že to bude pohoda, když půjdu zpátky a zase jsou nějaký na zelené. Je to udělal tam ten hnusák. Dělá. Jestli se tě lék, týhle. Lifting executive lockdown now. I found the deck logs. Whatever is happening around here, it came from the planet when they cracked it open. It spread to the colony and reached the ship. Isaac, this isn't an infection. It's some form of alien life. Shit, we've got bigger problems. The ship's engines are offline and our orbit is decaying. Get over to the engineering deck ASAP while I stay here and figure out what the problem is. Tak zjišťuj, zjišťuj. A já myslím, že to už bude konec druhé kapitoly, ale já si to ještě radši sejmu, co když se něco objeví tam. Počkej.
Já tady můžu nahrávat, takže budu ukládat na první post teďkon. Abych to když tak mohl, kdyby jsem to nějak podělal, nahrát znova, což bych vám samozřejmě řekl, no ale... Schéma staženo, pulzní munice, provazové zásobníky. Pulzní puška, plamenomet. Vzduchová nádrž. Já mám jeden uzel, jo. Já bych si jeden dokoupil, teda. A možná bych si dokoupil nějakou zbraň. Nebo ne. Já si dokoupím až když tak na začátku třetí kapitoly. Můžeme jít pryč tady odsaď, jo. Takže půjdeme jinam. Nebyly tady ty vaky náhodou s těma mrtvolama. Rychle pryč tady odsaď. A míříme do třetí kapitoly. Kapitola 2. Intenzivní péče dokončeno. A kapitola 3. Já už si to nepamatuju naštěstí. Kapitola 3. Změna času nebo změna co? To nedalo stihnout přečíst. Nebo já to nestih. Ani nevím, kde jsme. We've got two problems, and we're working on borrowed time here. First, there's no fuel in the engines. Second, the gravity centrifuge is I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit. Jo, a nechceš taky mi s něčím pomoct náhodou? Asi ne, že jo. Ovládací místnost. A já se vlastně můžu podívat, když to ulokládám, ne? Co to je za kapitol, jak se to jmenuje. Ten pán se mi tam nelíbí uprostřed. Aha. Já to tady vyčeknu. Zatím opatrně. Tady je cestek. Personal log. Acting chief engineer Jacob Temple. It's been 2 days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots. They were nothing compared with what came after. Our friends, our co-workers started coming back. Changed, coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning, and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems. We're hemorrhaging fuel, and the primary engine is laboring. Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out. No jo, má to tady hodně problémů. Já se podívám teda, jak se to jmenuje. Změna kurzu, aha. Ne času. Tak jak to rychle tam skočil, tak jsem stihl přečíst změna, ale ne nic víc k tomu. Já si koupím teda novou zbraň. Já si koupím tu provazovou pistoli. Koupíme si zásobníka do toho. Jo. Jo, 3. Ty vole, to je velký. Vyzkoušíme schválně. Co to umí. Opatrně, zase našlapujeme opatrně.
Dobrý. Menší výpadek toho nahrávání a nevadí. Ten se zvedne, to je jasný. Čum, jak se zvedne. Čau, kámo! Oho, ufikl mu to v obě nohy, tak to je dobrý. A hned nám vrátí ty dva náboje, co jsme vyplýtvali. Hele, naštve mě, jo. Co audio záznam? Tak textový záznam, ten vám zase nechám si přečíst. No, to moc není. Tak na YouTube si to stopněte a přistěte, já to číst nebudu, abych nezdržoval postup hrou. Třeba přečtu taky, když budu chtít. Tak, můžeme vylepšovat i tady tu provazovou pistoli a plazmovou řezačku. A mám jeden úzel, já jsem říkal, že pojedu na zdraví, ale k tomu potřebuji 3 úzly, takže jeden použiju. Takže jeden jsem použil, jeden úzel, k tomu bych se dostal na větší zdraví, což se mi bude hodit, si myslím. Ale zatím nic moc, teda hoši. Se moc nepřevedl. Asi jsem to zakřik, doufám, že ne. A tady se mi to moc nelíbí vůbec. A moc, spíš vůbec. Já čekám, že tady na mě každou chvíli něco vyskočí, protože se to zatím moc neuto. Já mám zase plný inventář, kdyby to chtělo třetí brnění, vylepšení. A je to tady. To je damage jako svině. To je super zbraň teda tohle. Vůbec nevím, kolik do ní mám nábojů. Můžu se podívat do inventáře, kolik mám nábojů. Žádnej, no. Jo, já jsem ještě neprodal ten polovodič, no nevadí. Tam určitě máme jít, ale já to ještě zčeknu here. Okolo. Tam byl provazový zásobník, nebo co? Počkej. Klidně může probíhat, já to ještě půjdu zčeknout sem nahoru. No já tady jsou i tady ty svině malý. Rychle změním zbraň na tu řezačku. Dobrý. A zase tahle skvěně. Jo, jak na nás čumí. Ale já tam... Nebo jo, půjdu tam a tam se vrátím potom za chvilku. Tady to je aspoň zamčený naštěstí. To nepotřebuju.
Podívejte, jak tam na nás čeká svině. Hej, kolik toho chceš? Dávaj řezačku. Ty vole, jak běží zase na mě. Jak zrychlil. Už mu to taky doufám stačilo tomuhle, vole, se na mě vyplýtla tolik nábojů do hajzla. My se vrátili zase na začátek, já jsem říkal, že ten pán se mi tam nelíbí. Tady seděl. Tady seděl ten pán, chápete to? Teď už tam ale není. Dobrý, tak to jsem jenom takhle obešel. No ještě v dnešním partu se teda podíváme na druhou stranu. Mohl by tam být ukládací bod, protože nechci zbytečně přetahovat do video. A nebo to tam prostě rychle se pokusím vyřešit. Tam něco bude čekat na nás. Tamhle je nahoře. Tady je taky dva. A třetí běží už. A ona by to... Já tomuhle ještě nevěřím. Co to je? Tudy můžu jít tudy. Já rebelsky zase budu tudy. Audio záznam. Shut it, Danvers. Shut it. Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine. Uzal zase, ten se hodí. Need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck. They were coming. We never should have let them live. Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out. Okay. Ježišmarja. Tak to bych neriskoval své nervy, kdybych věděl, že tam je jenom tamten. No ale tady si to nechám už na příště. Ne, ještě ne, ještě mám minutu, tak jo, dobrý. Mně se tam nevejde. Ne, já to nechci použít. Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell? Oh. False alarm. Thought I saw something. Nevadí, nevadí. Já zčeknu inventář, co bych z něho mohl vyhodit. Jasně. Ne, zahazovat to nebudu. Já si to vyměním a dobiju. A teď už tam můžu sebrat.
A teď už mi to vychází tak akorát, abych to ukončil. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak zanechte nějaký komentář, like, odběr, pokud nemáte, pokud chcete mít větší přehlednost a víc videí. A já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám to video líbilo ještě jednou a užijte si to, čau.